Zdravíčko, dámy a pánové. Dneska tady pro vás mám sestřih toho, jak jsme s Live Oliverem a MC Kofem hráli Devour. Kdo to založí? Mám to založit já nebo vy? Můžeš asi, protože Kovně se rozhoupe k tomu Ten invite máš každopádně toho poslaný. Jo, dobrý. Ty nejseš Kekleo, co? Jo, kde je kurva Kekleo? Takže kdo se zakládá? Já se teď to zakládám. A. Jo, počkej. Posílám heslo do serveru a ten server se jmenuje... Zapomněl, ty vole. akvarijní rybička styl Ereš. MC Robliver, jo, to je ono, MC Robliver jsem. Kámo, každý vidí to heslo, vole. Na ten proximity chat. Protože ty jsi to geniálně neschoval, Oliver. Ne, já to prcám. Kámo, kdo se nám tam připojí, když je to pro tři lidi, vole? Já nevím, že změnil hru ani god damn it. Tak co jsem slyšel, tak Oliver California o tom ví nejvíc o té hře. Prosím, já to čtu z chatu, vole. No právě, vole, mě tady reálně lidi akorát nadávali, že to přirovnávám k Fazmě. Kámo, proč když je to v češtině, tak tam jsou ty titulky, vole, se špatem, že tam, vole, diakritika je na piču. Protože je to pravděpodobně překládaný přes Google překladač. Mimo jiné. A ten font to neumí. Kozí démon. Počkej, takže my jsme členové jejího kultu, jo? Chápu to správně. Snad jo? Vždycky jsem chtěl být v kultu. Tak si založím jako svůj malý kult. Teda ten je, kult, kde jsem chtěl být, nosil jako takový bílý strašidelný čepice, jako špičatý. Haló? Počkej, jo, my už hrajeme, vole. Jak se to rozsvítili, vole? To je za skurvenýho dětka, no si měl taky. No. Ty vole, mě se ta hra teda táhne za myší, vole, jak mokrej sopl, vole. Ale no trespassing, ale... Okej, tak jdem preč. Počkej, koukej. Game over, vole. Ok, live hack, vole. Shut the fuck. Kámo, tady leží nějaký mrtvý kozy, vy jste si bez toho všimli. October 14th. It wasn't easy rounding up the goats for the summoning ritual. Česky! Good thing I had so much damn here. I'm starting to wonder if it was a good idea to do this alone. Nathan always told me I should be with my people when the time comes. I feel strange, like my skin is burning. Kámo, každý normální člověk to má v češtině, vole. Robe, ještě jednou český post. Jak to přečet? Ty to nejde přečíst vůbec, to je nějakou hodlou. Já jsem našel seno, vole, amatéři. Já taky, já už ho nosím. Teda asi. Mám seno? Máš seno, no. Máš mytličku, dej mi na zadek. Nahánění koz k rituálu nebylo jednoduché. Je dobře, že jsem měla tolik toho smrdutého sena. Možná nebyl nejlepší nápad dělat to všechno sama. Nathan mi vždycky říkal, že síla je ve skupině. Cítím se zvláštně, jako by mi hořela kůže. Roberte, proč tady sereš? Kde mám to seno? Já si potřebuji utřít prdel. Tady ho máš. Tady u mě. Zrzaví lidi smrdějí sami o sebe, na tož ještě, když si neutřou prdel. Nemají duši. Počkej, to je všechno. Počkej, tady ještě benal. Seru na seno, já chci benzín. Já si nevidím do ruky, vole. Jo, máš vpravo, až se máš benzín. Tak ty zapal barák a... Já jdem pryč, ty vole. Get this over with. To je nějaká knížka. Hej. Končený. No právě že, vole, vlevo nahoře máš, jo. Kurva. Zkus to, ty vole. Zkus to. Ne, dobrý, je to v píči, no. Jdem pryč. Ale pootvírá se to nějak tako trošičku. No já právě jsem měl taky pocit, že se to A nebo počkej. To bude zablokovaný. Poslouchej, my máme benzín seno. My můžeme reálně... Nebo tak podpálit. No, jasně. Tak dělej, vole. A nebo ty dveře. Haló. Furt klečím, já si říkám, proč jim tak pomalu. Počkej, tady se dá obejít. Sem, chat. Teda chat, kluci. ale tady je napsáno welcome. Nasrat. Počkej, má pravdu. Má pravdu ten lover, ty vole, tady. Počkej. Vypadá to, že tam jsme vítaní, vole. Počkej, tady je nějaká kulnička ještě. Tady je další sem. Takže děkuji, že jsem se propechajil. Čau. Ty mohl být jak v tom Rustleru, vole. Fucking Murlocs. Počkej, shut up. To jsme nebyli my, vole. Odkud to? Pičo, ten zase. To jsou psi, vole. Ne.
Kluci zezadu jsou dveře. Tě měl si volat Terka. To je jako z lesa tě volá takhle? Je... No. Roberte, prosím, moje 6 hodin more. Co kurve? Hej, tady je lékárnička. Hele, pojď sem to mít rozdělený, kdo bere lékárničku? Tak já vezmu lékárničku. Hele, jaká mám, jak mám Benio, tak... tak já Benik! Jsem musel senou, vole, počkej. Ale vy už máte oba dva... Hej, kluci... O, kámo bráško, creepy kozy, creepy zvířata tady máte oba dva seno, jeden z vás potřebuje benzín. Já mám seno, tady jsem ho položil. Ale ty vole, tady jsou nějaký, vole... Ne, vy máte oba dva seno, vole. Tady jsou nějaký infikovaný démonický zvířata, pojď se na toho, do prdele. Svítí vodí kozy. Červeně. Nice. Ale malý, tak... Kluci, furt nemáme benzín. To. Kluci, furt nemáme sebou benzín, oba dva máte seno v ruce. Ale tamhle leží, ne? Tak já a teď leží dva benzíny, vole. Pojď, pojď. Potřebuješ klíč od klece. Hele kluci, potřebujeme klíč, prej. Není problém, najdu. Prdni do tom. O, ty pičo, tady se dají do sklepa. Kde? Ale to je jaký zamčený, tady umí. Te krávo, prostě proč je Rob blondýna v každém hororovém filmu? Je, tady se dají do sklepa. Hej, tady je cesta. Kluci, tady je cesta. Kde? Tady za mnou. Jo, ok. Oh my bože. What the fuck? Ale tady byla nějaká 13letá holka, kluci, koukejte. Wow, co jsem to udělal? Zapálil? Ano. Aha. Víc benzínu. Ty vole, to už je jak ve škole. Hele, mám klíč, boys. Mám dočte. Klíč od klece, zebral jsem klíč od klece. Tak to přečte nice. Teď ty, Oliver, pěkně to. Dramatický read, let's go. Oliver R. Je to vše, co v strážci doufali, už téměř nadešel čas k obětování kous, budu to muset udělat sama, kdyby mi kdokoliv chtěl pomoci, vyvolalo by to v Azazelův vztek a porušilo by to naši démonickou dohodu, následný Azazelův trest by byl strašlivý. Proč se pořád tak třesu? To je všechno. To bylo fucking lame, vole. Kryptické. Říkal jsem nějaký ABBA rým. To ano. Příště pod to dáme nějaký sick beat. Ale k čemu, že jsme našli ten klíč? Od klece, můžu pustit tam ty kozy ven asi. A jdem pustit kozy ven. Hele, počkej, druhá růže. Už mám 225 růží, nevím kurva k čemu, ale let's go. Počkej, ty dáš růže? No, já sbírám květiny. Já jsem si založil herbalist. Já jsem si založil herbář takej malý. Hele, počkej, tak já mám otevřít tu klec. Paní učitelka Pazderová říkala, že potřebujeme mít... Ty pičo, a to... Otevřu. Dobrdele. Ty bože, co ty kozy teď dělají, vole? Kam běže? Do toho sklepa, vražku. Hej. Oni otevřeli ty dveře. Kámo, a my vole, okay. Tři lidi neotevřeme skurvený dveře do sklepa, ale takový prostě dvě malý kozičky. Kámo, co dokážu, takový dvě malý kozičky, vole. Dvě malý kozičky? A kde si ty malý kozičky? Z toho plyne poučení. Kozy ti otevřou dveře jako kamkoliv. Ty krávo, já tak nenávidím ty svoje alerty, vole, do prdele. To je další čtení. 17. října. Slyším Azazelův hlas v mé hlavě, cítím jeho vztek v mých žilách. Připadám si, že nad ním ztrácím kontrolu, nerozumím tomu. Nemohu zastavit podivná slova vycházející z mých úst, když říkám, jsou všude kolem mě démoni. Píčovina. Mám klíčke sklepení. Fuck that, já mám kulečník. Tak to je zklamání, no. Nepočkej, kam teda, se ztratili ty kozy, ty vole. Počkej, jak se... Oh. Kluci, Ano? Co? No vy, já nejdu okay. První, vole, já vás mrdám, já jsem healer, vole. Mám ale jsem tam karničku. Jsem tam akorát tři nohy, vole. Dělej kofé, běž, vole. Víte co, aby mě ten démon neviděl, asi zhasnu. Já ti v hororech umírám jako poslední dí, neboj se. Já jsem Azia. No. Seš, no, jsi Aziatka. Vole. Ty nože tady byly takhle, nebo? Já jsem Mrs. Yoda. To jsme tam dali my, vole, for fun. Co se tam ty červený světla, vole, na konci? To jsou ty kozy, vole. Tohle jsou kozy, vole. Kamo, ne, poslouchej to. Kamo, tam nejdu ani kokot. Mějte se, kluci. Tam něco stojí, to červený totiž tam něco stojí. Prdele. Baterka? I'm out of here, boys. Yeah. See you later. Ale když tu baterku zhasnete, tak nebliká. OK, tam. Počkej, jdu nahoru. Moment. Já jsem nahoře chat, teda kluci, počkej, jsi tady, kolko jsem se dělal léklo, můžu vám přestat říkat chat, vole, já jsem z demonu. Jo, v pohodě, my ti to dovolujeme, vole. Já slyším jináč hera, tak celko ferem tam, ty vole. Kurva. Okay. Hele, kluci, nahoře nemůžem nic, jo, mimochodem, to jsou oba dvě dveře zavřený, vole. Hele, nemůžem jí dát tu růži, nebo tak něco, ty vole. Já mám za ní skytkou, počkej. Ale potřeš dát puget, vole, to, jako ona nepůjde jen tak, vole. Co řekla ty ta tvoje postava? Já nevím. To neříkám já, vole. Hele,
Ale vole, nesmíš se jí bát, ona jenom mě se potřebuje. Jo jo, když jdeš pozadu a neuvidíš ji, tak vlastně o tom nebude vědět, že za ní jdeš. Jo. Oliver už ho taky viděl. Ne, vole. Kam ona něco říká, no? Pojďme ní mrnout benzín. A něco říká? Do píči. Oh. Aha. Ne. Do prdele. Ne. Tak čau, no, vole. Kámo, zmizela jak Oliver vždycky z chatu, vole. Klíč od kuchyně, vole, já chodím spát, vole, nebo píchat zhanku. Oh. Všechno je dobrý. Co to bylo? To děláte vy, vole? Myslíš jako ten zvuk jako pračka? Ne, kámo, to dělám ta modrá, to modrý světlo. Hele, hoši, tady je nějaká ženská s kozama venku namalovaná. Na obrázku. Show me. No. Ne, okay. Nemám kozu venku. Kde jste, vole, vy jste šli tam do tvého? Hele, ruše. Ah, koko, to byl Kámo, může... Kámo, já jsem se lekl té kytičky, vole, jak se to zasvítil, kurva. Oh. Proč se otevřeli ty dveře? To jsem byl, já jsem byl, okay. Kámo, můžete přestat svítit na kytičky. I spooky. Zavřu. Prdat. Takhle asi musíš difúze, musíš z dálky, ne? Ajajajajajajajaj, ona tam stojí ta kurva u těch dveří, vole. Kde, ukraj. No jde ven, koukej na ní, vidíš ji? Ne. Naschle. Zavři za ní, vole, za kurva. Počkej. čau, naschle. Dobrý, boys, party začíná. Jsme sami doma. A neměli jsme třeba sedat, kam jde, vole? No já nevím. Spíš nevím, vole. Šlo vzývat satana nějakýho, vole. Ale tady je další klíč. Hele, pojďte za mnou. Velíte SPD. Tady je ten dětský pokoj, ale já jsem ho neodemlil. Tam jo. Tady je koza. Kámo, to je... Ty pičo, Selek. Kam jdeš? Počkej, jak ji mám chytit? Jaký mám dopravit? Já nevím, já svítím modrým světlem, vole, to určitě pomůže. Jak ji mám dopravit chytit? Oh. Kámo, tady se randomly houpe křeslo. Počkej, tak ho za někam běží. Kámo, ty mimochodem vchodové dveře jsou otevřený zase. Jdeš tam, nebo? Já nepadeš Olivera, vole. Musíte předně dát seno? Jo takhle, kdo máte seno, blbečce? To je možná úplně k hovnu, že já mám v ruce benzín, ty vole. A kam je máme vést, vole? Asi k tomu oltáři, ne? K tomu oltáři, je po to, pojď. Tutovka, no. A kde je ta koza? Ta koza je tady výdelně u hlavního vchodu. Můžete nemluvit s mrtvýma dětma, když jsem jakoby sám venku, ty vole. Ty jsi sám venku? Co tam děláš? Další koza! Jdu za tou kozou! Robe! Jo, počkej, tak já seno, na. Kurvo malá, na, čím se pokládá? Smekní, vole. Čím se pokládá semeno? Gečko, gečkem se dropuje seno, ty vole. Teď mám v ruce semeno, ale nevím, co s ním mám dělat. Gečko, dej gečko. Má nechci dolů. Tak, kozičko, pojď za mnou, tady je, kámo si připadám, vole, jak na střední, balit holky na trávu, teda kozy. Teď se pojď na kofa, pojďme za kofem. Pojď, kozičko. Hej, pojď přes. Zelený světla tady byly předtím, vole. Jo. Vezmu to obloukem, jak jsme šli předtím, kámo. To je safe. Tady. Asi teda. Tady jsem. Jakoby kdyby ta koza... Vy jste mi vyplašili. No ne, hele, já koza, čau. Kdyby ta koza neměla ty červený oči, jak snaky podstatně klidnější, ty vole. Kámo, normálně ale chytnu. Ta koza je velikosti, vole, čivavy hlavně, vole. Ale já mám pocit, že ona za tebou jde, i když to máš jenom v ruce. Nejde? Nemyslím si pra... Ale ona jde za tebou, právě. Ona tě followuje. Jo. A pak právě se vždycky otočí, že jo, když je blízko u mě. Víš ty svín. Koza. Kámo. Tak, hodná. My tě tady s drobem děláme motivaci. Ty vole, ty milionářů blbé, kozenka se ti oběsila. Kámo, tak je blbá. A může mi někdo říct, kde je kurva, vole, ten oltář. Až začneš drát, tak tu kozu grebněte. Fakt? Hovno, počkej. Oh, hovno, já mám kozu v ruce. Ty vole, no. Kámo, největší achievement prostě, když ti bylo 15, vole. Hell yeah. OK, co to kurva? Prej máme pálit UVčkem. Aha. OK. Tak to je teda trapný vampír, vole. Jak to prostě lívnul frajer, ty vole. Triple power. Mrní tam. Aha. Dostal jsem achievement medium rare, ty vole. Oh, někdo je mad.
Kámo, zhasněte baterky, ať nás nevidějí. No to není úplně dobrý nápad, vole. Musíte hrát strategicky. Jako někdo je... Já myslím, že... Co, no, musíme jít pro další kozy, vole. To já si beru z benzína, prostě se spálím, ty vole. Moment. Můžeme se domluvit, že půjdeme do sebe. Kurva, kurva! Pardon, motherfucker! Hello there. Takže se jako random spavnějí tady ty mrtky, jo? Hezký, no. Hele, ale tohle je Nýr. Kamo, to zní, jak mi někdo zuřivě prcel nad náma. To je nad náma, to je nad náma, ne. Kamo, poslouchejte, to zní, že z nějakého v tom výmejtači ďábla, jak on nařve, bo narve mi hodou, nebo ne, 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 ne. Píči, kurva! Kurva, kurva! Měj se! Jsi mrtvej? Do kundy. Jo, Lostly. Jsi mrtvej? Ty zavřel. Dobrý, je mrtvej, nemysli na něj, vole, vůbec, vole, neexistuje, nemysli na něj. Ty kokos, vole. Počkej, vám se nic nestalo? Ne, my jsme pryč. V pohodě, vole. Já vidím všechno šedě, vole. Potřebuješ lékárničku, vole? Kámo, ona mě odtáhla na půdu, jak vám to asi neměl vykecat. Kámo, já vidím tvůj obrys. Obrys? Aha. Obrys. Vidím Robův obrys, prostě jo, já taky. Vykreslenej. Jo, ty klečíš, vole. Děláš, ty vole, proč tam klečíš, ty dobytku? Počkej, už stojí. Ne, nestojí, on se jenom otáčí. Ne, on se tam plazí, ty vole. Kámo, my pro ně musíme jít. Pojď za mnou dolů. Já jsem na půdě. Je tady další klec s kozama. Kámo, proč to začíná? Ale u tebe? Proč to začíná? Ty vole, ty pantofle, jaký máš, Olivere? Ne, já jsem starý, vole. Kámo, tohle není fashion shows, vole, já mám nádherný. Já zjdu dolů, vole, pojďte pro mě, kurva. Já jsem se nějak dostal pryč, on dobduť. Je v druhém patře, A plazím se, no. Já mám, kámo, vidíte, jak je vám lékárnička dobrá vyčuráci teď, kámo. Dobře, doktor. Proč to začíná připomínat? Vidíte mě, vole? Jo. Ano. Fakt jo. Ty vole, jako vypadáš hrozně, vole. Jsi divnej, pojď do pokoje. Do kterýho? Zaprcáme. Počkej, vole. Kámo, nevím, jak se používá lékárnička, ale... Kámo, vem si to prostě na tady. Přestaň vzdychat zrzovně. To bude žer, vole, jo. Počkej, já zkusím něco jiného. Hej, Robe, tady, dej si. Ty debil. Máme další kozu. Kill it with fire. Jsem mrtvej, nebo já nevím. Kámo, ježi. Můžeš přestat a smůj vzdychat tak eroticky do prdele, ty vole. Smekni ho tou lékárničkou, doraž ho, vole. Počkej, já něco dělám. Zmáčkni za mnou C, dělej, zmáčkni za mnou C, udělej to. Céčka? Já už nemám lékárničku. Jo, dobrý, jsem zvedlej. To není dětský pokoj. Já jsem starý dědek, vem si mě. Nemůžu se hnout. Help me bro, I'm stuck in prolejzačka. Step cultist, help, I'm stuck. Teď přijde takový ten moment. No, I'm virgin. Hoši, já doufám, že vás ta kunda chytne, udělám to, co mě, vole. Ty máš nějaký sektor. Oh, hele, týpek. Usmaj se, blbečku. Dopadně, já jsem teda zjistil, že na té půdě je další klec, jo. Mám kozu. Let's go. Máš? Very. A tady vedle dejchá ta týpka a ta koza tam utíká. Ne, dobrý. Pojď se napapkat. Myslím, že tam je. Tak. Mám kozu, zdrháme. Ne, dobrý, mě, vole. Zase jsem vzadu, je vůbec sám. Moment, vole. Potřebujeme to zapálit zase. Píči. Dobrý. Čím jsme to zapálili naposled? No ohněm, tam, vole, asi. Ty tam chudáku leží, jo, ta lékárnička, vole. Počkej, já jsem jí dropl, ale tady někde byl benzín, tady mám. Běžím zpátky. Pojďte. Dobrý, máme. Ty pičo. A moment. Kam a teď přijde zase šit. Ojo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 j
pohodu, co si budem, ty vole. Ukaž. Chtěl bys si smeknout tu starou bůdy? Jako ty pantofle, ty vole, mě nejvíc rozsekávají. Chci z něj vyklepat ten tvůj ajdám, pojď sem. O, jo. Jaj, ty kundo. Kámo, proč tady ječí, vole, jak ty vole kámoši na ketaminu, vole, what the fuck? Hele, máme zatím dvě kozenky, to je docela jako úspěch. Ale... No běž. Ne. Jde dovnitř.
Já už nejdu první nikam, vole. Prostě zavřel, vole. Já tady pálím démona, vole, jsem zaneprázdněnej do píči. Kámo, okay, to je ale nahoře tam v té, ne. Tady se mi to stalo naposled, ty vole. Tě hledá na půdě, že jo, rapey, Jackson Bakey, ty vole. Ne. Ah! OK. Tamhle je. Do píče. Píče, on to tady nebudu ani hovno. Brode, mám takový pocit, že jde za mnou. Ne. OK. Jsi mrtvý? Nejsem zatím. Kde, vole? Ale jakoby funí. Jakoby funí za mnou. Ahoj, kluci. Jo, běž. Get. Utečte do píče, vole. Kdo je to, vole? Já jsem strategicky utek do sklepa. Lidi, já jsem za tebou. Dělal... Prdel, vole, zase já, zase... vole. To nechoď, vole. My pussy's on fire. Já tady teď pálím nějakýho démona, vole. To byl on, to byl pražský démon, vole, jak jsem musel pálit. Ojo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 j
chcete? Jo, jo, jo. Nikdo nekřičí. Zase musíš schovat někam, ne? Ok, strategicky. Ne, zasnu a schovám se, pohoda. Za kým jde za mnou? Ok. Dobre, měj se krásně. Já jsem zpátky v baráku, vole. Já to prcám, vole. Proč zase já? Potřetí, kámo. Já jsem jedinej, který utíkal první, který se schoval za ten vymrdaný roh v té, vole. Kámo, já to říkám celou dobu. Zase já, vole. Musíte zhasnout baterku. A to jsem jen udělal, vole. Měl to uprdele. No, to si nemyslím, že je tím. Si nemyslím, že je fakt tím. Ne, vůbec, já jsem ty vole doběh na druhý místo ty kůlničky a ty vole, ona šla po robu. Nejsem na půdě, jo, že se jinak, teď jsem před barákem venku. To má nevím, kde je, ale slyším mi blízko jak píče. Já hlavně nikde nevím, kde je nějaká lékárnička, vole. Já mám, já ho rasu. Ty vole, já už to nechci znovu, vole. Kámo, ona je tady přímo přes stěnu, ach bože, vole. A je tady kurva vyjebaná plat. Počkej, ty žiješ? Jo! Robe, žiješ? Já! Aaaa! What? Ne, já nechci, vole. Já nejlepší je. Kámo, na tom Oliverově zvaní, úplně úžasný, jak mu to prostě vezme ten kompresor. Já nechci, vole. Já se hlavně, vole, já to dusím v sobě, abych tady neřval, abych neprobudil trochu, vole. Kámo, kdo má ten klíč pod ložnice pro hosty, vole? Bych to měl kof, vole. Neměl, vole, já jsem měl jenom od kuchyně, kuchyň není ložnice pro hosty, vole. No to není, no. Kam nevím, kam mám jít, ale to je brá indukce, dedukce, čus? Já jsem mimochodem zdatně zdrhnul a ona možná mě furt sleduje. Jo, je přímo za mnou. To ti jebe. Hodně štěstí, Oli. Ne. Já jsi mě za mnou ťapká, vole, těma mokrýma nožkama, ty pičo jedna. Ale pojď do píče už ti říkám. Já se jdu prostě schovat, ty vole, já tady nejsem. I'm out. Já tady prostě nejsem. Kámo, tady je úplná tma v té kuchyni, v té koupelně. Fucking hell. Haló? Mrdám to, vole, tady fakt nebudu. Já tady nebudu, vole, to prcám. Hele, klíč od dětského pokoje, klíč od čajového salonku. Co je čajový salonek? Musí být tady dole, kámo. Čajový salonek musí být vždycky přízemí. Kuchyně je tady. Tomáši Busčíku, bej se vykouřit zasraný péro a děkuji z těch 18 měsíců. Oh, můj bože. Ah, ty kdo, pojď tady máš, papej. Já jdu pro kofa. Jo. Až zjistím, kde je. U obětiště v kleci. Jako nahoře? Ne, dole. Já ho nevidím. Jsi tam dostal, vole, já tě viděl. Někde dole. Ahoj, páničku, dělej si se mnou, co chceš. Pojď ven, tě nezabuguju, vole. Ty králo, počkej, to je docela dobrý nápad, vole. Aha, a už ho nikdy neviděli. Tak. Píči, do píči. Já to mrdám. Kluci, já jsem v pohodě, já mám ochranu auru, ty vole. Tohle není dobrý, utíkej. A kurva. Oh můj bože. To je ninja stamina, že ne, může ten shift držet furt. Jo. Proč? Ale kluci, pořád běží za mnou do píči. Kolem tý kleců, bude to docela dobrý entertainment. Ne. Já jsem pomalejší než ty zmrde, vypadni. Vy jsi starý, vole. Kámo, za kým je? Za mnou. Píči.
Oh můj bože, ne, je po mně, ne, je po mně. Tady v tom salonku, jo, byli jste v něm, okej, to tady svítím. No, našel jsem benzín, vole. Už je Oliver mrtvej? Možná. Počkej, jak tím pádem je teď na... Pičo, mě co dejchlo. Jdu zapalit kozu, mrdám to. 5 minutes later. Potřebujeme benzín hlavně, vole, protože... She doesn't like that, though. Jdu pro benzín. Ti dám kozu. Musím si pamatovat tu cestu. Kofé? Ano? Benal, mám. Patrý? Kámo, tady je furt nějaká koza, já mám kozu v ruce. Potřebujeme 2 benzíny. Oliver, jo? Tak to se z Olivera stal bezdomovec. Oli? Halo? Kámo, nevím, co se zdalo. Kámo, ta je nafetovaná jak prase. Před chvilkou neměla vlasy, ať už mají rohy, tyhle, ty lepší ještě chlobot. Hele, běhá furt, ona běhá jak Pepega nahoru a dolů, vole. Kámo, gotta go fast! Ne? Já jsem čekoval, kam šla ta týka, ale může jít dolů, hlava. Půjdu, to hodí tebe. Kunda, vole, jsem mrtvej. Až cítnu jsem zrakánou v ruce, no. Ah! Ty vole, neproběhá okolo mě. Ty vole, ty já hodně rychle, no. Co je? Aha, mě drží démon. A mě zabrý démon, jo. Já jsem před barákem, je před barákem, ta svině. Jde pomalu, chodí. Všichni tři, co se teď kurva děje? Jsme všichni tři mrtví. Ano. Aha, jas. Hele! A jsme si odemkli nějaký nový konec, vole. A je. Jak se nám vysmál. Kámo!